Že by se tu měla založit ta... No, nudistická pláž. No, to je nápad, co? Přeci nebudeme dělat celý Evropě šašlík. My jsme je 40 let dělali zadarmo, proč bychom je teď nedělali dál za peníze? Lesson number one. My jsme žádný podvodníci, já se řekne německy. Untermasermani, rozumíš? To se jim bude líbit, nevítalo. Co? Slunce, seno, erotika. Pátek ve 22 hodin na CS Filmu.